Zvyknu si na české jídlo. Aha. Uklízím dveře. Proč ne? Gramaticky dobře. Objednám si polevku. Reklamuji ten hezký svetr. Omlouvám se za svoji chyby. Chybu. To je hezké, dobře. Nastup do autobusu. Dostaneme vízum. Absolvoval univerzitu. Prohlížeme si tu hezkou košili. Košili, může být. Starám se na mě. Starat se o koho co? Tak. Vyber si knihu, jakou chceš. Podobá se mamince. Slušaj mi modrá barva. Pamatuji si na místo z dětství. To je hezké. Sbírám známky. Pošlu tu informaci. Těším se na zmrzlinu. Překládám text do češtiny. Četl jsem o tom, že je to fajn. Vážím to na litrán. Gramaticky dobře. Rozumím manželovi. To je fajn. Kouřím cigaretu. Diskutovali o historii. Telefonuji mamince. Domluvíme se s Petrem. Vystoupím z autobusu. Dám darek kolegyni. Odcházím z kanceláře v 5. Chci novou sukni. Učím se češtině. Dobře. Tak. Zabuji si svůj byt. Kupuji květiny. A potřebuji ten kabát. Máme radost na české počasí. Máme radost na? Máme radost z koho čeho, z něčeho, z hezkého počasí. Seznámil jsem se s Petrem a Pavlem, zaplatím 1 000 000 korun. Setkáme se s Evou. Děkáš na ní? Děkujeme vám za dárky. Znám svého sousedu. Věřím mamince. Starala jsem svého psa. Půjčím si pizzu. Pizzu si nepůjčíte přece, tu si koupit. Ne, nepůjč, kdo by vám půjčil pizzu? Nikdo. Ne, pizzu si nepůjčíte, tu si musíte koupit. Jo, gramaticky je to správně, to jo, ale musíte jí koupit, nebo sníst, nebo něco takového, zaplatit třeba.